Servus lidi, já jsem doma, vítám vás dalšího videa ze hry Far Cry 4. V tomhle videu teda se podíváme dál na lootění téhle oblasti, ale protože to trvá dost dlouho, tak se pokusíme dostat tamhle někam do prdele. Ty věř tomu nebo ne, měl jsem noční můru o tom, že se mi nerozdělal Linksuit. Sakit? Sakit, ty jo, pěkně do prdele jsem ho střelil, tak to má být. Ještě voda do mě tady na mě skočí, ne, vole, nebo něco. Jo, sestřel toho, hajzle. Sestřel toho. Sestřel toho. Sestřel toho. Kde mi prachy, já byl sestřel toho, nebo něco. Prachy? Prachy? Počkáte, nepotřebuji si prachy. Jo, potřebuji prachy. Ty vole, dejte mi prachy. Slačno? Tolk. Yes. Here comes the money. Here comes the money. Money, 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 money. Prase. Money. Tak, my se tady nás stále blikají, stále nás čekají, ale sorry. To musí počkat. Chci to mít pořádně naučený. Chci vám tady ukázat co nejvíc. Hlavně Far Cry Češka mě baví jak svině, takže si chci užít, že ji natáčím. A ne, to mít speedrun do té vole přes příběh, jo. A tak se tady stavíme do obchudku, jestli nemáme to. Jestli nemáme něco na prodání. Je, yeah, bezva. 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 Co jsem chtěl? Tak. Idem dál. Počkat, taky potřebuji se stále na něco podívat, jestli už nemůžem. Jinou konkrétní zbraň, kterou už pak nejspíš budu používat do konce série. A ne. Co na ní potřebujeme? Potřebujeme 9 dalších Bell Towers, anebo potřebujeme to... Nebo potřebujeme, vole, nějaký ty pičovinky. Už by to chtělo vzít něco jiného než brokovnice, ne? Brokovnice už jsme tady viděli dost. Třeba ten Six Hour, není jako špatná zbraň. Nebo hej, tak ať to ukážem co nejvíc, jsme MP3 ze Česku, proč ne? Jo, sádám se. Ne, jste brokovnice. Tak, nějakou barvičku, nějakou jakože hezčí, ať to vypadá. Aha, když jsem byl vintage, tak jsem si představoval, že to bude dřevěný hezky a to bude nějaký stříbrný. Ale nepadá to špatně. Zářka oligoš nebo tohle. Hoho, nebo takhle. Necháme asi klasiku. Další zbraň, když tak teda tím pádem, kterou vezmem, bude ten samopal, který je totální sračka, totálně ho nemám rád. Tak, schválně. Tady by měla být taky do koptéra, ty vole. Hele, počkat, tak uděláme tohle, no, to je stejně, to nějaký pokec. Man, I'm the cavalry man. I was gonna roll him here like goddamn Clint Eastwood. I'm Herc. I heard about you, man. Taking names and writing checks out to kick it ass, man. That's why I'm here. Because you and me together, Golden Path won't know what hit them right in their faces. We are the Golden Path. Man, I do not understand what you are saying. I don't speak your language. I think what you meant to say is that the Royal Army won't know what hit them. See, we're the Golden Path. Dude, seriously? These guys have been giving me a lot of stank eye over the things I've been saying about the Golden Path, so that makes sense. Okay, new plan then. Preemptive cavalry, that's right. You need help, you call, we swoop in and help you. Me or my, Golden Path? Golden Path buddies, that's right. You and me, man. New and improved tat bros. That's right. Living the dream. Come on, punch it in. Boom! I went French fries. You stayed potato. That's all right. You kind of came in on the slow buzz, too, but you got there, so I got respect for that. I'm gonna see you around, though, okay? Okay.
Let's roll, Golden Path, homie! Woo! Okay, then. Tak jo. Tak jo, takže vedem. Kýdo sledat koptéru? Nevím, jak se to vládá. Tak jo. A chceme... Puta se pokakal, ne, mě se to neuložilo, že jsem tady vybral. Ale no tak. Pamatíme ještě jednou. Ach jo. Ubisoft. Všimala to exkrement. Jum. Z orel, ty vole, nejradši bych ho přejel tím vrtulníkem. Oni tady jsou a nejspíš vždycky budou extrémně otravní. Sice na mě skočil v téhle sérii zatím jenom jednou, ale myslím si, že tu sérii jsme taky teprve začali. Ještě se objeví několikrát. Au. Mě tady řekl, že je Rhino, ty vole, počkat, to je. Tady je po flyer, no, po flyer, jenom si posvajit, no, složit, jdem na něj. Rozbuším. Hej, srákodo. Pomsta za toho random týpka. Kam jdeš? Doufám, že se mi nedespawnuje vrtulník, by the way. No jo, pojď na mě. Nejdeš? Oh fuck. Ah fuck. Tak jo. LOL? Yes. Easy win. Válečník. Tak jo. Takhle ten malinký kousíček masa si dám z toho složce. To jsem poprvé. Od té doby, co jsem poprvé hrál Far Cry, jsem využil vrací nože. To nikdy snad nepoužil, ty vole. No takhle, používal jsem vždycky to a vždycky jsem používal hrací nože. No a vlastně to uvidíte, že se používají správně hrací nože. Tak objev to. Děkuju. Sama pana. Se nedivím, že je pana, když je sama. Tak. To byl hodně lame joke, ale ten. To mi dej. Už jsem to tady jednou vybídal teda, no, ale dobře. Jo, what the fuck. Pff, ještě to ani netočilo. Tak jdeme sem. Ta věc má tady jenom určitou nějakou maximální výšku, takže nevím, jak tam dostoupem, tam kam chci letět potom. Vlastně na to půjde. Tam plave ta ryba. No. Zabijácká ryba, ty vole. Tam je naši nosorožec. Už jenom nosorožce asi ještě nepotřebujeme, protože to je takový high level animák, takže to nebudeme potřebovat ještě nějakou chvilku. Mě to zase seká, ne? Dobrý. Mluvili bychom teda, že v tomhle videu, když to tady chci dolutit, tak v příštím videu bychom se mohli podívat na... Zaprý na tu zvonici teda už nějakou konečně. A potom teda to, potom teda bychom šli... Už trošku hantit taky. Já se hned nějaký upgradey. Au.
Ups. Bude to nevadí? Bude to nevadí, dobrý. Flip. Máš ošahání moudrosti. Rozbil jsem si pěc. Že jak to nehořelo? Nebo jo? Nehořelo to, ta hra kecá. Ubisoft. Takže, jo. Tak hodně jdeme autem. Co ten waypoint, co jsem si tam právě nastavil, tam jako nebude? Špatný šutík zase. Proč se tady sakra přijíždí joystickem v každý jedný dveře plane vole R2? The last time someone had anything nice to say about the northern part of Kirat. I mean, the entire region's been under Buggin's control for as long as I can remember. I heard they even have a bunch of gulags up there who are undesirable. Tak ty vole, AJ, this is my god. Tak. Čestka, nice. Mi daj. Tak. Tak chci sem. Tam už oběhnu. Wee. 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 No co se nám že tady ten grapple je ve Far Cry Primal. Prostě, proč ne? Proč to tady sakra hoří? Jo, tady říká, že Eagle, tyjo, tady Orel zapálil barák. Furt ale nevím, kde ta truhla je? Měla být někde tady? No tak, já se vzmu smoť kytičku. Co se bude hodit? Tak ty vole. Nevím, jestli to není nějaký zabugovaný, ale to asi ne. To mi něco nejde jít. To mi něco umřelo. Pff, lol, jaký pták. To jo. Teď mu peří. Haha. Tak jo no, tak tady tu čistou play asi nevezmem. Já už jsem si tak nějak uvědomil, proč to tam vlastně mám objevený a není ještě sebraná, protože právě že nevím vůbec kde je. Yes. Povedlo se. Ale no tak. To jsi ještě nemusel zadělávat, AJ, sráči. Kdyby mu třeba náboje, co? Jsem těle... No ale už mám náboje. Jsem to vystřílel všechno do toho nosorožce. Kdyby mu třeba víc nábojů hlavně, potřebujeme sehnat nějakou tu kremínku na náboje. Tak, to máme další. Je teda sem. Tam by se mělo snad jít dostat tudy. Aha, šerpa. O, děkuji. Já už nemám místa v peněžence. Počkat, co bych si u tebe něco koupil? Armor třeba bychom mohli koupit. A mohli bychom koupit. Další mapky koupíme, hele. Tady to. OK. Teď ještě něco prodám teda. Tak. Počkat. Máš ještě tady nějakou munici navíc? No to je občas takový. Je blý? Ne, dobrý. Párkrát se mi tady stalo, že jsem prostě koupil tu munici a pak jsem stejně měl ještě prázdno nějaký. Tak. Budeme potřeba tam nahoru.
To jsou slepičky, no. Divočák. Tak jo. Ok, tak se nám možná není dostat tady. Na tohle přesně by se právě hodila taky do koptéra, no. Už jo. No, tady byla truhla, už jsem tady byl, jo. Jsme nějak nezda. Počkejte, já vím, kde jsme. My jsme u těch vlků. Jo, tak to jo. Tak to nevím, jestli se tam dostaneme tady. Tady bychom se mohli ještě dostat. No, tak zkusíme tuhle tu poslední lokaci a zbytek už půjdu hold klasifikovat jako severní, střední krat, takže na zbytek už se vykašlem. A od příštího gameplay teda tím pádem už půjdem konečně dělat něco pořádného. Jsem se špatný čudy. Žádný help, jako na vás. Profik. No skill. Čistý skill. Dobrý, myslím, že to je voják, už jsem to chtěl přejet. Tak. Super. Teďka. Molotovy, náboje, dopis. Kde je maska? Lékárnička. Tak. Výborně. A když to máme za sebou, tak se tady s vámi rozloučím. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud tak tam hoďte like, pokud se vám líbilo, fakt hodně dejte mi odběr. Pokud se vám a zase tak moc nelíbilo, tak tam ho dejte dislike, klidně mi napište do komentářů, pokud se vám nelíbilo, já jsem snad ještě ochotný to změnit. A uvidíme se zase příště. Zdarec.